Ale ty vole, hej, já bych dal, já bych dal Jirky. Let's go! Pěkně, pěkně, to bylo dobře zahraný, kámo. Ale kolik, tak ty máš u tasku oxygen depleted 0 ze 2. A když jsem to udělal já, tak tam blikla jednička. A potom to někdo vypl z toho adminu, protože Libor odešel od toho mýho oxygenu. Nevím. Je to černý vent, Nulsa. Počkej, ty, že jsi to reportil ty, hej. Protože když asi lezeš z venty, když lezeš z venty, tak asi nemůžeš reportovat, že jo? Jsi to asi stíl dřív než ty. Kámo, je to, nevím, kde to je, ale je to úplně, nevím, jak se to nazývá, šildy, myslím. Kámo, já jdu kolem a najednou vidím, vole, jak tam vybíhá fyzi, vole, jasný, a pomrám, vole, jak tam padá. Teď se přiznejte, kdo byl na kamerách, ten to musel vidět. Ten, kdo byl na kamerách, tak musel vidět. Já jsem byl na kamerách a viděl jsem Vaška. No, jako kdo to říkal. Takže dosvědčuju, že to byl Vaškin. Říkám. Jako, že to jsem fakt... já? Jo. Kamu jsi blbej? Já tě viděl, ty jsi vylezl prostě z venty, kuchnul zo a nemohl se nemohl to reportnout kvůli tomu, že jsi byl ještě ve ventě, že tam máš delay. Kamu, když řekl, že jsem byl ve ventě a ty mě vidíš, že běžím normálně a řekl, že to svičí, že to jsem já. Jsi vymetený, jo? Je to Vašek. Kamu, já si myslím, že to oni dva jsou Impulse 3. Kamu, tak jako, hej. Kamu. Hej, Vaše, hej, jak se tam hej, smál, hej, hej, vyloženě, kamo. Jak se tam smál, tak to nezahraješ, ti říkám, to věřím Vaškovi, to fakt kamo, nezahraješ. Kamo, ty vole, hej, já bych dal Jirky. Hey, let's go! Pěkně, pěkně, to bylo dobře zahraný, kamo. Kamo, kamo, on řekne, že jsem byl ve ventě, že vyskočím z venty a vy máš, vole, v... Nevím, kde to je, jestli to nevím. No tam. Na kameru, na ventu, kamo, přemýšlíš? Ne, ale přesně to, co říká Vašek. A i kdyby ho viděl na kamerách, tak by neviděl ho zabít, nebo prostě se ventnout, jo, takže to je taky opravdu. No, doslova úplný tříhedí, vole, tady hrajou. Hej, borci, ale já ještě říkám, to jak se Vašek začal smát, tak to nezahraje, ještě říkám. Ne, ale mohu to jedno, vole, on je blbej. On je prostě blbej. Jemu to je jedno, vole, on nepřemýšlí. Kámo, jste se postrali, je nás tak málo, tolik tasků. Takže je jirný impostor, jo? Ale... takhle to líbilo. Jo. Typu, že to je Jarek. Jo, je mutnutý Damirka. Počkej, já jsem mutnutý. Jaký by mohl být důvod mě houtnout? Jseš pojezřelý. No. Abys měl o jednoho míň a potom mohl dát jenom
easy jeden kill, vole, a potom to dohrát, tak to je, že jo. Možná roz... jo, dobrý. Stačí jeden kill, je to vždyť. Jdi. Chtěl bych byl ten impostor, že? Je to Libor. Libor ho zavěl přímo. A co mám teďka dělat, ty vole? Buď to je self-report, ale Libor nemluví, Libore. Kámo, ale doslova. No, to můžeš... On šel s Vaškem a u elektrikálu, co já už jsem vypl elektriku, tak jsem šel zpátky, viděl jsem, že tam jdou oba dva, tak jsem je čekl a on tam zařízl. Víš co zase, že by Libor sabotoval? Nevím, je to... Tak jako já nevím, co se to naučil, ty vole. Jako mi to taky přijde divný. Dobré. Každopádně, doslova, on zařízl, vole, člověka přede mnou. Je úplně... Jako, vyber srdcem, vsaď na játra. Počkat. Vsaď na játra. Vsaď na játra. Počkat, já udělám úplně 5 head move. Co je za hovadinu? Vsaď na játra. Já teď to řeknu. Já nevím, jestli to mám počkat. Jestli to vychází podle mých výpočtů, tak to prohraju tak i tak. Já to vyzkouším. Každý od sebe, ale. No ty ziko kot. Kdyby si jednou z nich byl, tak máš 50% winrate, vole. Vím úplný hovno. Já nevím, kolik je cooldown na killu? 30, nebo 35. 40, ne. No já to snižoval na 35, mám pocit. Jo. My jsme byli spolu, víš co, ale ty to můžeš jako fakeovat, abys to udělal alibi, vole. Libore, řekni něco na obálu. Hele, koukej, jestli by byl cooldown 30 vteřin, asi dojde, ne? Co by se stalo? Když by byl kulám 30 vteřin. Yes. No jako jo, logicky, kdybys mě zabil, tak bys to vyhrál. A nemusel by se mi nic řešit. Já nevím, ten Libor mě přijde takový nevinný, já nevím proč, vole. Tam on teď reálně minulý kolo zamordoval člověka, vole, před mým ksichtem. Ale já nevím, já nemám důkaz, chápeš? Já nevím, jako, co ti mám říct, jako další důkaz, kromě toho, že teďka jsme ho neviděli. Mně je jasný, že prohraju, ale tak... Kámo, proč hrajeme s člověkem, který nekomunikuje? Vyral z JRku. Jo. No, mě to bylo jasný, vole. A kdyby, víš co, kdyby domluvil? Fakt to není cooldown ani 35 vteřin, ale 45, jo? Tak? Jo. Já reálně, ono to... Ne, 35, však říkám. 35? No. Tak když jsem tě chtěl, když jsem byl u tlačítka, tak jsem odcházel s 30 sekundama, že to? Že odcházel se s 30 vteřinama a doufal jsem, že ta elektrika zdrží tě natolik, že ti budu moc zakuknout, a ono to nevyšlo. A u těch světel, já jsem chtěl schválně s těma šublíkama, aby jsem tě zdržel.
Nic, dále, já jdu. Okay.